normálně, jo. Máme kolik? 15.36 a jsem na začátku kolony. Tak uvidíme, jak dlouho tady budu cukat. Tak prosím vás, ta kolona má 20 kilometrů. 20. A já potřebuju, a to je vlastně úplně jedno, co potřebuju, protože stejně tady všichni stojíme jak trubky a ještě dlouho stát budem. Hej, tak v takový dlouhý koloně jsem, myslím, ještě v životě nestála. Jako, samozřejmě mi to dalo čekat, teď je to úplně jasný, tyjo. No ano. Tohle zrovna na této práci úplně nemusím. Mě kolony jako nevadí, jo. Já proti kolonám třeba vůbec nic nemám, ale co mě vadí, tak je, když je to, když člověk jede domů a má někde být, no. Takže tak. No, budu postupně informovat, jak to vypadá. My máme jít dneska na zelený pivko a já mám mít své první pivo v životě. A já stojím v koloně. Není ta příroda tady nádherná? Já to tady miluju úplně prostě. Je to tady fakt mega pěkný. Vidíte tu kolonu v tom zrcátku? No a tohle je prostě taková jedna ze situací v životě, s kterou prostě člověk nic neudělá, ani kdyby se stavěl na hlavu, že jo? Prostě si to musíš odskákat, stojí až stále. No stojí to prostě až za Mikulov. A nic jiného ti nezbývá. Takže vlastně zbývá ti jedna věc. Udělej si to pěkný. Protože je úplně zbytečný se tady vztekat, jakože já nestihnu tohle, já musím být tamhle, já musím dělat tohle. Prostě nestíháš jako, no, tak co jako? Tak jako nepřeskočíš to, že jo? Takže prostě stáhnu v okno nohy ven a buď poslouchám zvuky přírody, a nebo nějaký filmík, a nebo poslouchám hudbu a kochám se tou krásou. Ono už to tamhle docela jede, já si myslím, že to nebude tak hrozný. Protože tam vlastně za to můžou ty kruháče v Mikulově prostě, no. Nic jiného za to nemůže, a když prostě se z Evropy nahromadí kamiony, kteří se potřebují dostat domů, aby byli na svátky doma, no tak se to prostě takhle sejde, no. Já už jsem to viděla tady ráno, když jsem jela. Ta kolona teda nebyla tak strašná, ale byla. Jo, takže jsem věděla, že to bude problém. Hele, tady to se mi líbí. Počkejte, já najdu ještě blíž. Ale jo, tady. Šukáš práci? Zazvoň. Šukáte někdo práci? Když tak zazvoňte tady. Hele ho, Bobka, jak tam papa, vidíte ho, vidíte ty ušiska? A tamhle zase je úplně hrozně moc srnek, no přírodo, já úplně miluju králíky a zajíce, pane bože, abych si je nejradši všechny natahala domů, prcínka. Tak máme krásných 32 stupňů, 16.38 a nacházíme se na začátku Mikulova. Teď už to bude rychlý, takže, protože už tady budou ty kruháče, takže to trvalo hodinku asi, no, dejme tomu. Což nebylo tak hrozný, myslela jsem si, že to bude horší, ale pohoda. Toto je moje sestra. Toto je Bavorák. Toto jsou klíče. A jedeme na výlet. Ježišmarja, ty vole, cože? Já? No, tak lézu. Aha. No. Yeah.
Ja mám to. Tak je to. No, da. Und dann? Das dauert jetzt ein bisschen. Okay. Tak, Ježišmarja, co se stalo? Ačkej, nepípej, musíme tady udělat záchranou akci. No ty vole, jak já ti mám pomoct, ty troubo. No, to je situace, viď? Kámo. Takhle si připadám celkem často v životě. Tak počkej, já si na tebe vezmu jeden papír. Ty jsi mi tady pěkně rozvířil prach, člověče. Tak pojď, připrav se. Otoč se. Otoč se, ještě trošku se otoč. No, ale teď běž pryč. No tak. Já ti nechci ublížit. No tak. Pojď ještě nahoru, pojď. No tak, spolupracuj trochu. No ty vole, už je zas na zádech, chudák. No nic, musím použít obě ruce. Jakoby něco takovýhleho může být celkem dost nepříjemná situace. Já mám ten koutek, aují. Třeba jakoby v létě, no, nebo teďkom. Člověk jede a za jízdy mu sem vlítne vosa, nebo něco takového. A jako to já mám vždycky chuť se jako vybourat, protože ono, když ti to štipne, potvora jedna, no, tak se to řeší za jízdy, prostě nemůžeš na dálnici zastavit, jako no. Už se mi to stalo několikrát, ty kráso. Ale tohle to, tady tohle to byl malý brouček, ale už je venku, už je v travičce, už je v bezpečí a my jedeme domů. Tak přátelé, momentálně se nacházíme na parkovišti, kde mě, když jsem tady byla naposled, tak mě drátovali ty policajti a dostala jsem 600 euro. A není mi tady jako úplně dvakrát do zpěvu. Ale kdo pak to tamhle jede? Moje sluníčko, bože! Ano, neuvěřitelné se stává skutečností. Potkávám se na cestě s Gugitem, což se ještě... Jo, jednou se to stalo, ještě když jsme ani jakoby spolu nebyli, ale... Z které strany přijedeš, bratře můj? On jede z druhé strany, kurník. Nejde to. On si mě natáčí určitě taky, jako tak znám kluka. A jedeme spolu domů, hej, ten mazec, my prostě spolu jedeme domů. Vole. A vypadalo to, hej, my jsme si povídali, jako kdyby jsme se spolu neznali, jako kdyby jsme prostě spolu vůbec nebydleli, ne? Nebo já nevím. A prý mi to strašně sluší dneska. Kuka už je zase za mnou. Hej, tohle mě mega baví, tady tohle prostě, když potkáte někoho na cestě a předjíždíte se furt tam a zpátky. Povídáte si světýlkama, pouštíte se, pomáháte si, prostě chráníte se navzájem, jako to mě baví. A jinak ještě k tomu předjíždění kamionu, jo, tak prostě já tady nebudu jmenovat, ale asi víme všichni, kdo to řekl, tak jedna slečna, moje kolegyně, řekla, že kamiony se předjíždí pouze jenom proto, že mají okno na firmách, že tam mají prostě časové okno, kdy tam mají být a proto spěchají a že když se předjíždí dva kamiony, tak se předjíždí dvě ega. Jo? Tak já si na to řeknu svůj názor. Nebudu říkat, jestli je to píčovina to, co řekla, nebo není,
ale třeba ta je ta situace, jo, tak tady prostě každý, takhle si jedu, nikdo nikde, jo, dám tam tempomat, jo, a jedu 90 prostě a nemusím dělat žádnou brzdu plyn, jo, ale když vlastně já třeba dojela toho borca, co jsme ho před chvilkou předjížděli, který jel teda těch 89, tak pro mě to znamená, že já si tam nemůžu si tam dát tempomat 88 nebo 7, protože on ty rychlosti jakoby střídá. On jede chvilku 90, chvilku jede 85, pak jede zase 87 a takhle je to furt dokola. A ty furt brzda, plyn. Jo, takže to je prostě, musíš, když jedeš za tím autem, musíš si prostě hlídat tu rychlost jakoby vzhledem k němu a je to hodně, řekla bych, nekomfortní, ale spíš je to na piču, takže pardon, já se omlouvám převelice, jo, ale takhle to prostě je, takže každý podle mě je to proto, že potom každý si jede tak, jak chce on a ne, aby se přizpůsoboval tomu, kdo jede před ním. Takže pokud je to jenom možný, tak ho předjede. Není to žádný ego, pane bože, není. Opravdu jako dvě ega se opravdu nepředjíždějí. Prostě každý má svůj styl jízdy a při něm se cítí v pohodě. No a takhle si jede, jo. Když dojedu třeba, já nevím, 6 kamionů, které jedou za sebou a jedou 85, tak se vzdálím jako hodně a jedu 85, dokud prostě nebudu mít možnost, než oni se od sebe víc rozestoupí, aby se mi předjela. Jo, takže tohle je zase můj názor, no. Nebo spíš takhle to mám já. Prostě mám ráda, když si můžu jet tak, jak chci já. A ne jako, že prostě musím střídat rychlosti a mít prostě tak. Chápeme se. Tož k tomuto všechno takhle. A jinak teda, abyste z toho taky něco měli, tak jak říkal Kuka, že mi to dneska sluší, tak jako dneska mám na sobě normálně bílý kalhoty kapsáčový a takovou sportovní bundu a béžový kotníkový boty a ten outfit je úplně mega. Jako není to vůbec jako trukerské, že? Protože béžový kalhoty do téhle práce to rovnou jako můžu jít v bílým. Ale jelikož já jako takhle se moc jako mi nic moc takhle nedělám, tak je to úplně pohodlný. Tak já už jsem v Brně, už mám napsaný papíry, pojedu do... Hej, kolega, tamhle má prostě tu věc, jo? Co tu vůni, ne tu autolekárničku, ale tu vůni. A já z toho normálně začínám být úplně prostě bez sebe, protože to pokaždý, když to udělá to své pst, vole, tak ve mně prostě mi to ucpěpuje všechny čakry a já úplně se začínám vztekat. To tak strašně smrdí, kámo, to je... Prostě to je... A nejhorší je, že já mu to nemůžu vypnout, protože já když to vypnu, já to zapomenu zapnout. No, tak co s tím jako? To tady škrabe v krku, je to fakt hnus. Takže, to bychom měli tady k vůni a já jedu domů. Já vám ukážu pak ještě, jak to vypadá, když je to v tak nějak to stěhování, tak jako v takový ty nějaký fázi šílený, kdy úplně se vám prostě nechce ani dom. Tak přátelé, máme tady další den, máme tady pátek. Nakonec jsem se rozhodla, že ty věci ukazovat nebudu. Ale dneska začne stěhovací akce. Vlastně kulový blesk, jak to bylo v tom filmu, protože se budeme točit. Já mám na vás prosbu. Já jsem úplně mega alergická na řepku a začalo se to projevovat. Ale tentokrát se to projevuje tak, že já mám úplně totálně nateklý krční mandle a já se nemůžu ani napít, protože to je jako kdyby se mi uzavíral ten krk, jo? Nebo jak bych to řekla, prostě jako kdybych v tom krku měla knedlík a nejde se mi napít, nejde mi polknout pořádně, nejde mi nic. A já jsem vlastně, co jsem měla ty ale
alergie loni, předloni a předloni, protože mi to začalo teprve před třeba rokama, tak jsem měla úplně totální chřipku, jak kdyby, jo. To, já jsem myslela, že umřu, že fakt normálně umřu. A tentokrát se to teda projevuje zatím, takže mám hrozně oteklý mandle a já, jelikož se v tom nevyznám a na alergologii jít teď nemůžu, protože tam se chodí prej mimo tady tu sezónu, jinak teďko by mi to nezjistili. Takže já nevím, co mám dělat prostě. Jestli si mám vzít zirtek nebo něco takového, tak jestli byste mi prosím vás mohli pomoct nějak. Právě volala mamka, že mám na poště doporučený dopis z Rakouska. Co pak by to asi tak mohlo být? Pokuta? Hej, ale je divný prostě, že jakože to přišlo rovnou na adresu, jestli třeba jako, já nevím, já to přece chodí na firmu, jako tady tyhle ty věci, ale pokud třeba, jak jsem měla tu kontrolu za těch 600 euro, tak co je? Jak jsem měla tu kontrolu za těch 600 euro, tak jestli oni si, jak si opisovali ty moje údaje z občanky a tu adresu, tak jestli oni to neposlali, hej, prostě normálně na adresu trvalou. A mamka proto jde a já už těch pokut jsem za život měla celkem hodně a já mám takový tušení, že mě zabije. Protože Rakušáci mají obrovský pokuty a no bude mi volat, no, takže jako jsem na to, ty vole, jdu prdele. Jo, jinak jakoby jsem ještě chtěla říct, že aby jsme si to teda, jak jsem to, já si to dávala už na Instagram, tak aby jsme si to jako shrnuli, tak den před stěhováním prostě Gugi to zlomil postel a já mám tu alergii, do toho mi volá mamka, že tam mám doporučený dopis Rakouska a je 10:45 a já stále stojím na Bručině a nemám naloženo. Už hodinu a čtvrt mám být na cestě. Dneska, až přijedu domů, tak musím jít nakoupit. Musím uvařit, prostě připravit jídlo na zítra, aby měli tí naši stěhováci co jíst. A už se bude stěhovat, takže... No ještě to nebudu končit, počkáme, až mi zavolá ta mamka a počkáme, co mi řekne, já vám to dořeknu, pak to video ukončím a půjdu se zabít, takže tak. Tak mi volala mamka zpátky a říkala mi, že mám pokutu 600 euro. Jenomže já jsem se jí zeptala jako z jakého datumu a ona mi řekla 8.3. Já jsem se koukala, kdy mě chytli na tom, ne na Myslbachu, ale na, jak jsem měla tu kontrolu za těch 600 euro a ono to bylo 8.3. Takže to vypadá, že přišlo jenom potvrzení, jako. Ale jako, už jsem smířená s tím, že tam ta pokuta třeba další je, takže, že už asi úplně v pohodě. Přátelé, jestli se dožiju večera, pokusím se ještě dneska to video vydat. Protože pak už bude následovat stěhovací video. Mezitím ještě jsem volala na firmu a potřebovala jsem si něco ověřit ohledně toho dokumentu a zjistila jsem úplně strašnou věc, že jsem řekla něco, co nemám a na firmě asi bude průserek hajzl. Ne pro mě teda. Takže já dneska perlím od rána prostě, jo? Já mám úplně hrůzu z toho, co se prostě dneska ještě stane. Nevadí. Já už jsem ve Vídni, je 12 hodin 10 minut, budu tam tak o půl jedný, což je naprostá šílenost, to už většinou vyjíždím do Brna. Pst. Ale bože, pomoc! Mějte se moc krásně, užijte si víkend, užijte si schöne Wochenende a uvidíme se u stěhovacího videa. A pak u nějakého streamu, až zapojíme ty počítače a tak. Děkuju za zhlédnutí a budu se na vás zase moc těšit. Čau, čau, ahoj.